think about me when you're all alone. The things we used to do and used to be. I could be the. Čaute lidi, zdravím vás u nového videa. Po dlouhé době a plánuju, že bude video jednou týdně zhruba. Podle času záleží a už jsme přesáhli hranici 60 odběratelů. Tak jsem se rozhodl, že bych udělal soutěž. A tady vám chci ukázat věci, o kterých by se vlastně soutěžilo. Myslím, že na začátek ty věci nejsou vůbec špatný. A podmínky soutěže nejsou žádný vlastně. V podstatě nechci, aby mě dodával odběr, když byste jinak na můj kanál nedíval, takže stačí prostě do komentářů napsat jenom soutěžím, nebo něco takového, já to potom nějak vygeneruju to číslo, nebo prostě to udělám nějak, abych zjistil, kdo vyhrál. Pak bych vám napsal zprávu a dohodli bychom se nějak. A ještě jsem chtěl říct, jo, ukážu vám ty věci. Myslím, že film se 46%, super. Tady náušky plus 9 na buff a tady náhrdelník na buff. To je klasika prostě. Ještě jsem vám něco chtěl říct, že určitě když někdo bude chtít dát odběr, tak něho klidně může dát, jako. Za to se nebudu zlobit, prostě dejte mě klidně ten odběr, protože čím rychleji nabudou další odběratele, tak pod 100 odběratelů budou další soutěže. Ty soutěže už budou lepší, už budou o více věcí, prostě už budou o dražší věci celkově, bude všechno lepší. A ještě jsem chtěl říct, kdyby bylo to vyhlášení zhruba. Vyhlášení bylo přesně za týden, což když dneska je 15.11, nevím kdy to vyjde na YouTube, tak by to 22.11. nebo 23.11. se mohlo vyhodnotit a vítěz vlastně získá tyto věci a ve hře bych mu je potom ve videu dal. A jak se bude soutěžit, musí říct? Ne, už jsem to říkal. Já jsem neslyšel. Soutěžit se, a vy ještě, jestli nikdo nepobral, tak se bude soutěžit, takže do komentářů čistě napíšete jenom. To je docela nic. Ale dobře, jako. Jenom soutěžím, protože nechceme odběratele, který se na nás nebudou dívat. Prostě jestli nám chcete ten odběr dát, tak nám ho dejte, nebudeme se zlobit, ale vy jste ho nedali a prostě v zápětí se na ty videa nedívali. Žádný like nechceme, jako like klidně můžete dát. Kdyby se vám chtělo, kdybyste si na to vzpomněli třeba. Klidně to říkejte vašim kamarádům, to je úplně jedno. Já bych možná dal až vyhlášení, až by třeba bylo, já nevím, 20 komentářů, protože, nebo třeba 20 no, komentářů, tak za týden právě. Ano, tak třeba to nebude za ten týden, chápeš? Tady lidi nebude zase tak aktivní, chápeš? Tak minimálně kolik musí být komentářů dáme? 15. 5, 10. No 5, jo, tak to může vyhrát skoro každý. 5 to je strašně velká pravděpodobnost. Tak 10 dáme, 10 jo, a okay. Já si myslím, že za ten týden, když řekněte to ostatním, já tady pár lidem, kteří mě odebírají ve hře, to napíšu, takže to bude nějaký 3-4 lidi, jako já nevím, jestli to budou chtít soutěžit. Proto to je spíš jenom na takový ten začátek, jestli mě rozumíte, prostě nebudu teďka dělat soutěž u 60 odběratelů o věci v hodnotě miliardy, to fakt ne, sorry to. Ale mě když za to ještě nic nechcem, tyjo, když vlastně vám to jenom darujem za to, že nás odebíráte, takže klidně by ta soutěž mohla být jenom pro naše odběratele. To je vlastně takový poděkování, se dá říct. No to je spíš poděkování, to není soutěž, to je prostě. To je jenom soutěžení o to, kdo to dostane, jinak jako mohli bychom dát třeba každý může něco, jenomže lepší, když dostane jeden hodně než každý třeba 5k. Bude to takový zajímavější vlastně. Soutěže další budou lepší a pak možná budou ty soutěže taky ty primitivnější o ten odběr, když už to bude trošku dražší, ale mi to přijdou taky ty soutěže, to je spíš taky nahání odběratel a to nedělám kvůli odběratelům vlastně. Já to dělám kvůli tomu, že mě to baví a že prostě chci nějak ty lidi pobavit a takový, ne pobavit, ale prostě aby mě učil třeba expit nebo něco takového. Se zvukem jsem se snažil něco udělat, nevím jestli bude hlasitější.
Vůbec nevím, zlasil jsem si mikrofon, nebo já nevím, co jsem tam dělal všechno. Snad to bude dobrý, takže se s váma loučím. Soutěž bude teda vyhlášena za týden, 22. nebo 23. listopadu. Soutěží se o tady tyto věci. Do komentářů stačí napsat soutěžím. Žádný komentář jiný tam nechci vidět, jinak je mažu, je prostě klasicky soutěžím jenom. Já to potom vygeneruju to číslo, napočítám to od spodu nebo od vrchu, to vy ještě uvidíte až u toho vyhlašovacího videa. A u dalšího videa asi čaute.